Dobrý den, vítejte v Pražských Řepích, odkud vám přináším jedinečnou nabídku luxusně zrekonstruovaného bytu o dispozici 3+ KK z lodí. Pojďme se společně podívat. Byt prošel kompletní nákladnou rekonstrukcí v roce 2019. Rekonstruovány byly kompletně rozvody, na podlahách je položena celoplošně lepená vinylová podlaha, která probíhá celým bytem bez jediného přechodu. V celém bytě jsou nové štukové umítky a na několika místech nechybí designové tapety. Celý byt je vybavený zakázkovým nábytkem na míru, takže v bytě je dostatek úložních prostor pro všechny jeho obyvatele. Na zakázku byla samozřejmě zhotovena také kuchyňská linka, která je kompletně vybavena vestavenými spotřebiči AEG. Interiérové dveře jsou bílé, bezfalcové, v hliníkovém rámu s magnetickým kováním. Srdcem celého bytu je prostorní obývací pokoj s kuchyňským a jídelním koutem, ze kterého je vstup na západně orientovanou lodžii. Obývacího pokoje se vchází do prostorné vstupní chodby, kde je vybudovaná vystavěná skříň s odkládací stěnou. Z chodby se dále vchází do rekonstruované koupelny, která je vybavena vanou, umyvadlem, koupelnovým nábytkem a je zde i prostor na pračku a sušičku. Nechybí ani samostatná toaleta a komora na uložení věcí denní potřeby. V bytě jsou dvě ložnice, jedna rodičovská, která je vybavena vestavěnými skříněmi a komodou, a druhá dětská ložnice, která je přizpůsobena pro dvě děti. Vybavená je palandami, pod kterými jsou umístěny psací stoly a nechybí zde ani šatní skříně. Momentálně prochází celý dům kompletní rekonstrukcí. Realizováno je zateplení domu, nová fasáda, střecha, rozšíření balkónu o půl metru, nové vstupní dveře do domu a rekonstruované bude i první nadzemní podlaží domu. Nové zvonky, včetně videotelefonu. V docházkové vzdálenosti od domu je kompletní občanská vybavenost, mateřská i základní škola, dětská hřiště a nechybí celá řada městských sportovišť a dalších možností trávení volného času. Zastávka tramvaje a autobusu se skvělým spojením nejen do centra Prahy nebo na metro B Anděl je v docházkové vzdálenosti do 10 minut. Na metro B Anděl jste tramvají za 20 minut. V okolí je několik restaurací, obchodů, supermarket Lidl a obchodní centrum Řepy. Parkování je volné bez parkovacích zón. Takže pokud vás nabídka tohoto kompletně zrekonstruovaného bytu zaujala, neváhejte mě kontaktovat a domluvíme se na prohlídce. Pokud vás zaujala prezentace nemovitostí, tak jak je dělám já, kontaktujte mě také, jelikož i vy a vaše nemovitosti zasloužíte nejlepší realitní servis. Přeji vám hezký den a těším se na viděnou.